Tak máme i kraťasy. Další bajková novinka. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u nového videa. Vyrazili jsme do Tošovic do High Bike Parku. Máme s sebou naše endurový kola a dneska si zajezdíme a máme hlavně připravenou jednu velkou novinku. No, máme hlavně na dnešek velký plán, který se samozřejmě týká té novinky a jsme popravdě absolutně natěšení, až vám to představíme. Takže já bych se teďka posunul někde na část trailu, kde budeme pokračovat a tam to vybalíme. Přesně, vyčkejte času jako u Saklasu. Tak máme tady stopku na prvním dnešním spotu a pojďme si teda říct, o co nám jde. No, já řeknu prvně, o co nepůjde. V první části videa nepůjde moc o ježdění, protože ta novinka, o které jsme mluvili, kterou vám chceme představit, je právě tady. Tady ten dres, ten už jsem viděl. Ne, musíš jít níž. Wow, no jasný, je to tak? Máme nový gear. Nový gear, nový produkty z naší nové řady, která se zabývá vlastně technickým bajkovým gearem, takže tohle to je první ochutnávka. Je to tak, docela dlouho jsme testovali samozřejmě nějaký prototypy, možná jste na nějakým videu mohli na Damexovi vidět nějaké kalhoty. Teďka jsme to vyladili za nás do topu, takže tohle to je náš model vlastně bajkových gatí do bike parku na traily. Jsou vlastně z příjemného pružného matroše, tenkýho, mají samozřejmě větrání, jak tady, tak i tady vzadu, pod kolenama. Co dál, hodí se dvě kapsy na zip. To je úplně nejvíc, jako ty kapsy, protože já jsem zkoušel nějaký od různých značek, nějaký jako kalhoty bajkový, abych mohl mít jako porovnání a jako ne všechny měli jako víc jak jednu kapsu a mě to strašně štvalo, takže my máme dvě kapsy na zip, hluboký. Dvě, mám tam samozřejmě svůj klasický setup, mobil, klíče od auta, permici. Všechno se tam vleze, peněženka, toto, pecka, no. A dál mám na sobě chrániče, takže samozřejmě dost místa, ještě tam i trochu místa mám na to, aby se ti tam hezky vešly chrániče. Dál taky, když jdeš jako na držku a gatě dostanou jako napít, tak tady kolem kolen je to takový jako stužený, takže to není jenom taková úplně lehká látka, která je všude jinde. Nohavičky ty jsou zužený, samozřejmě, aby se nenamotávaly do řetězu. Jo, to je trefné. A na zadní straně je taková decentka na lítku, naše logo. Takže naše nový bajkoklo gatě zapínání je tady na tuhle tu přesku, bez jakýhokoliv zipu nebo něčeho takového. Tohle je jako mega prakticky, to mě baví. To má samozřejmě víc jako značek kalhot a funguje to, takže jsme se toho drželi. Takže tohle jsou naše nové kalhoty. Já z nich mám mega dobrý pocit, je to super. A velikostně Ondřej má 30, já mám 32, to znamená, mám trošku širší pás. A malinko delší jakoby ty nohavice, oba dva měříme 179 a oba dva v těch svých velikostech jsme úplně jako to máme perfektně, takže pokud je někdo vyšší, tak může prostě 34, 36 a vejš. A děláme ty kalhoty a všechny vlastně věci i v dětských velikostech, to je strašně hustý. Jo. Společně s takovýmhle gatěma, tak máme i kraťasy. Vidíte se na to úplně podobný styl. Jo, v podstatě stejný matroš, ten, co máme jakoby vyzkoušený. Tohle to je prostě ten, který nám vyhoval nejvíc. Perfektní matroš, úplně stejný styl, jenom je to prostě udělaný do kraťasů. Boží. Má to vlastně zase logovku vzadu, takhle, jenom decánko. Samozřejmě štítek tadyhle z velikosti, ten tam je v bajgokloku. Kapsy opět, zapínací větrání, krásně se pod ně vlezou chrániče. Jo. Jak vidíte na fotce, tak i s chráničema pod něma je to vlastně úplně akorát, že tak jako akorát sahají na úroveň kolen, aby zakryli chrániče. A co se nám tu urodilo jako dalšího? Další bajková novinka. Nazdar. Darec. Máme tady bajkeři projíždějí a hulákají tady na nás. Máme tady nový rukavičky, Bajkoklok. Takovýhle černý, samozřejmě s logem, jsou tenký docela, zapínání je tady vlastně na suchej zip, je to za nás daleko lepší než takový ty navlíkací, protože tyhle ty rukavice vydrží díl, mně se u těch navlíkacích vždycky stávalo, že jsem k nich chvíli jezdil, ale potom, když už tak jako kroutíš tím, tak oni ti začnou sjíždět a nemáš to jak zafixovat, že? Přesně. Takže tady ten sucháč je prostě top, samozřejmě ve víc velikostech, já mám zase L-ko, Damex má M-ko, záleží na tom, kdo má jak velkou ruku. A jsou šíleně jako příjemný, musím, že zase jsme rukavičky řešili, aby,
aby ten materiál nám přesně vyhovoval, že není to jenom nějaký výstřel do tmy, ale je to vyzkoušený, odzkoušený a tohle to bylo opravdu jako ta varianta, která nás baví nejvíc. Ještě to má ten spodek té ruky, má takový jako, nevím, co to je přesně za materiál. Taky nevím, ale je takovej aj, že když jako dopadneš třeba na ruce, tak by ti to měl trošku jako posejfovat tu dlaň a je aby ses úplně jako nesedřel. A další novinka v tomhletom dropu, který vlastně dneska vyletěl do světa a můžete se podívat na ty věci na odkaze pod videem, tak je tenhle ten brutálně nadupaný bagel, ze kterého jsem zase tak nadšenej, že vlastně vůbec nechápu, o co go. Je to super věc, už to testujeme několik měsíců. Je to možný, že tenhle baglík jste taky mohli asi vidět na nějakým videjku, jak ho Damek zvozil. Přesně tak, my všechny ty věci, ty produkty vždycky testujeme jako nějakou dobu, protože nechceme pouštět do éteru nějaký jako šunty. A hlavně, co mě nejvíc jako úplně baví, je tady samozřejmě ten systém toho, je to pytle. Je to vak, vak s nějakýma vnitřníma kapsama. Jasně. Pak to jako za... Velice praktické. Pak to zašměruješ a, takhle a... Absolutní banger, což my používáme při točení videí. Záda. Při focení jsou ty odklápěcí záda, jo? Takže já si to tady takhle odklopím. Mám tady nachystaný druhý batoh, kde vlastně vozíme kameru. Tady máme nějaký mikrofony a nabíječky a takové věci. Jo. Pak je tady ještě kapsička tady v těch zádech. Kapsička. Když s ním jezdíš na kole, tak vlastně je to taky v klidu díky těm dvou přeskám, že jo? Přesně. Jsme dřív jezdili s Baťohem, co měl jenom tu vrchní přesku a to ti ten bagel většinou vždycky nafackuje ze zadu. Přesně tak. Ale takhle se dá, i když někdo jezdí na bajku a něco převáží. Dost bylo představování, protože dnešní den je vlastně určený k tomu, aby my jsme taky tady na tyhle věci tady v Tošovicích natočili nějaký videjko. Přesně, nějaký taky promíčko, nějaký taky malý edit. Takže půjdeme sbírat záběry. OK, a my se tady nacházíme na trati, což je taková ta freerido sjezdovo endurová trať. Je tady takový pěkný dropík, nedávno jsme tady jeli. Já si myslím, že některý ze záběrů v tomhletom mini editu by mohl být i z toho dropu. Dobře. Takže já mám prvních pár záběrů za sebou, teďka jde na řadu Ondris a vy nám přátelé zatím napište do komentářů, co si zatím myslíte o těchto nových věcech, o tom technickém gíru bajkovým, jak se vám líbí kalhoty, jak se vám líbí kraťasy, co ten batoh, co rukavice, dejte nám vědět, zajímá nás to a pokud byste chtěli k tomu vidět nějaké informace, tak se podívejte na odkaz dole pod videem, kde uvidíte samozřejmě přesměřování na náš e-shop Ondris jde do akce. Co to bude, draku? Já si dám nejdřív průjezd klopenkou, tady touhle. Jo. A potom bych si chtěl dát tady, jak je vede ten trail, tak z té klopenky poslat takový transfer tady do tohohle. To by mohlo být zajímavý. Si třeba zepředu aj na nějaký lehký sloumíčko. To je dobrá idea. Co to bude, až to bude? No tady je tady ta epická dřevěná klopka, ale jelikož ty naše, to naše vybavení, ten gír je tak dobrý, že by byla škoda ho to jenom tak projet, tak jsem si říkal, že bych tady dal takový jako technický voltep na tu zeď. Dobře. Takže pojedu od tam a nějak si to takhle tady fiknu, nasadím to tam na zadní kolo a odskočím na placku zpátky, snad to přežiju. Pecka. Já jsem si tady vylezl na takovou konstrukci a Damek je ready. Pomalu a jistě se posouváme dál a dál a teďka nás čeká ta sérka s těma dvouma skokama. Jo, asi bych zkusil zase hodit dlouhý sklo někde zepředu a zkusím to tady nějak proplužit, protože to nejsou úplně jako trikovací skoky, jsou takový divoký, takže možná bude i nějaký lehký hazard. Biohazard. Biohazard. Takže tahačka S5, tohle je náš foťák na edity a na fotky. Jo. Hello. Hello, Lumix. Viděl jsi, jak mu to slušelo v tom batohu? Jo, tak ono totiž, když máš bagel s otvíracíma zádama, tak na ten foťák je to fajn věc, no. To je jako špičkový, dobrý. Aha, pomalej. Málem hrana. Teleport proběhl a jsme tadyhle v závěru jedné ztratí a je tady takový libovej uhlazený skok. Jo. Takový stepápek. Mohli bychom na něm dát nějaký triček, protože v celém střihu
ještě není moc triků, nebo spíš asi žádnej, tak bychom tam mohli něco pročísnout. Jo. Hustý je, že jak jsme přijížděli, tak tady normálně pršelo, přijeli jsme za deště a zároveň ale svítí slunko. Mohli bychom do záběru do toho editu dostat duhu, jestli bude duha. A už se blíží na skakováček. Uej. Tak jaký to bylo? Trošku přepal jsem dál, ale zkusím teda neknek. Oh, neknek. Tak session se trošku choulí ke konci a Ondřej si dal pár triků tady na tomhle skoku. Teď jsem na řadě já. Jo, jo. Musím říct, že ten styl, jakože stojíš, točíš, pak jdeš jeden pokus, pak zase stojíš, točíš, je takový dost nepříjemný, protože jsme kožení jak deky. Je ortodoxní. Není to jak vyrazit si do bike parku, jo, a jezdit jednu jízdu za druhou. Přesně, no. Že my jsme tady v podstatě za celý den, nebo za půl dne jsme tady spláchli jednu trať, jo. Tak po kouskách. Jo, jo. A je to, není to zase taková zábava, jak jezdit, ale je potřeba ten materiál natočit. Yes. A já si jdu teďka dát tadyhle saltíčko, protože v tuhle chvíli mi to přijde jako jediná trošku bezpečná varianta. Všechny pouštěčky a takové věci v tom větru a v této koženosti se mi moc jako nepáčí. Takže tímhle bych naše ježdění tady uzavřel jakožto příjemně strávený a úspěšně ukončený. A teď se podívejte na tu směť těch záběrů dokupy, což bude promíčko na tady tuhletu naši novou kolekci bike gearu. Let's go! Dnešní video máme za sebou, byla to celkem fuška na to, že jsme dali jenom jednu jízdu. A klasicky, no. Přesně. Pokud se vám líbí náš novej gear, určitě ho najdete u nás na e-shopu, dole v odkaze pod videem. Máme omezené množství, takže možná bych radil si pospíšit, ale nezoufejte, budeme určitě jako doskladňovat všechny tady tyhle ty věci, protože je to náš dlouhodobější projekt a budeme na něm dál makat. Přesně, protože náš obrovský sen byl časem se dostat i k té možnosti vlastně dělat i právě ten bajkový technický gear. Tohle to je začátek, myslím si, že jsme to nepodcenili, že opravdu všechno, co vylezlo, tak je opravdu mega kvalitní, mega dobře se v tom jezdí a používá a do budoucna nám to otvírá nové dveře, takže už máme i nějaký zajímavý nápady a rozhodně v blízké budoucnosti vlastně do toho budeme zase kopat. No je to super, podívejte se a dejte nám určitě echo, jak se vám to líbí. Jasně, takže sledujte náš e-shop a pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme do! Look, okay, she sent a pics of me before they hit the gram. All night we run them numbers on a fitness app. This a cricket match, couple day affair with your wife. He thinks she leaving with my hoodie, told her give it back. Stop off at the hometown, looking like I'm still the man.